to neskutečné. Doteďka nemůžu vlastně uvěřit tomu, že se to stalo. Ale jsem za to hrozně rád. Kvůli naší škole, kvůli pedagogům v naší škole. Určitě jsem se posunul poznávačce, za což jsem hrozně rád. Každý zahradník by měl umět svoji abecedu a to je to nejdůležitější. Šimona si nejvíc baví samozřejmě taková ta všeobecná zahradničina, takže víc bych řekla, že je takovej ten technický zahradník a je to člověk, který prostě má rád preciznost, ale právě přidává do toho tu svou lásku k té zahradničině. Určitě preferuju tu techniku, ostatní disciplíny, jak je to aranžování. Já vždycky říkám, že ne, že bych to nechtěl umět, ale určitě bych se tím nechtěl živit. Šimon míří vysoko a myslím si, že se nemýlím v tom, že by určitě chtěl dál pokračovat na nějakém oboru na vysoké škole. Doufám, že to třeba vyjde na Mendelově univerzitě, na nějakém zahradnickém oboru, nejlépe všeobecný zahradník, protože se nechci zaměřit na jednu nějakou věc, ale chtěl bych dále pokračovat ve všem, protože mě to hrozně baví a je to můj život.